Lášťanku. Naše poslední zastávka předtím, než jsme se vrátili do Yangonu, byla na pláži Changhe. Rybářská vesnička Changhe je oblíbeným prázdninovým letoviskem barské střední třídy, která si zde užívá své prázdniny. Svlažili jsme se tedy s nimi v místních vodách a pokusili jsme se najít nějaké vlny. Jsme dorazili na pláž Changhe. Je to takovej prototyp ty v Indonésii, ale nejsou tady vlny. Ale jinak ta voda je skvělá. Trošku kalná, ale dobrá. Tady hodně místních, rádi se s náma fotěj a tak. Poté, co jsme se seznámili s místními a nenašli jsme žádné vlny, rozhodli jsme se, že vyrazíme na výlet na ryby. Takže za chvilku vyrazíme na výlet lodí. Vypadá to teda špatně, že vlny tady dneska nebudou. Včera jsme to zlídli. Moc to tady nebouchá, takže jediná šance je chytit nějakou rybu. No. Takže máme věci na šnorchlování. Máme pruty, máme posádku. Takže snad něco chytíme. Takže připravujeme se na šnorchlovačku, jeden kapr už je ve vodě, zatím o něm nemáme žádný zprávy, máme první úlovek z rybaření. První úlovek a je teda hodně veliká, půl metru. Takže to vypadá dobře, no. Další dva kapři už budou taky ve vodě. Takže my to nejdřív zkontrolujeme, jak to tam vypadá, pak tam vlezem taky. Renato. Tři už jsou ve vodě, teďka se čeká už jenom na mě. Já si nasadím brýle. Trošku to tady je volný teda. A zkusím jít z vody. To půjde, no. Takhle se to tady přitáhne. Máme brýle teda domácí. Učený. Vidíme, jak to bude fungovat.
Mezitím, co jsme šnorchlovali, tak naše rybářské úlovky přibývaly a přibývaly, až se nám skoro nevešly do lodi. A večerní hostina byla jistá. Abychom se nepotopili, vyrazili jsme radši ke břehu. A na večer, ještě před večeří, jsme vyrazili na osamocenou pláž, tentokrát po souši, kam jsme vyrazili sledovat západ slunce. Projížďka na motorce po pláži při západu slunce byl nezapomenutelný zážitek a já jsem si uvědomil, jaký máme štěstí, že můžeme něco takového zažít. Zapadající ohnivá koule s námi závodila a já nestačil přehazovat rychlosti, aby jsme dojeli k výhrůzce po západu slunce.